From the moment that we met, you're worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Krásný den, já vás vítám u nového videa po hodně dlouhé době. Já jsem si udělala takový letní prázdniny, se dá říct. Začala jsem více pracovat, takže určitý věci musely jít stranou, včetně natáčení, ale moc mi to chybí. Tak doufám, že se mi tohle podaří už dotočit, protože se musím přiznat, už mám natočený videa asi tak na 3 vlogy a ani jednu se mi nepodařilo to sestříhat. Já se omlouvám, Cuky tady zrovna baští, tak asi uslyšíte. Ale mě se potom tolik stýská, hlavně už z jednoho důvodu, a to je, že od vás má zpětnou vazbu, že se těšíte, kdy zase budou videa. Vy, co za mnou chodíte na tetování, tak vždycky o tom mluvíte a mě to vždycky tak úplně motivuje a nabíjí, že to má někdo zájem a zároveň je to pro mě takový kreativní nápaditý točit ty různý okamžiky, zároveň je to pro mě taková vzpomínka. Ale ten čas prostě jde proti mě, no. Protože když jsem třeba večer stříhala videa, tak místo toho teďka dělám návrhy, nebo odepisuji a podobné věci, takže musím to nějak vymyslet, aby se to dalo líp skloubit. Já jsem si udělala akorát kafe, to je teďka můj takový největší kamarád, kofein. A říkala jsem si, že bych vám ukázala, co jsem tady teďka malovala. Měla jsem pár dní, kdy Teodorek více spinkal, takže jsem si rozmalovala 2 obrazy. A mezi tím, co jsme se neviděli, se salonek neskutečně pohnul. Myslím si, nebo teda Pája říká, že za 2 měsíce by mělo být hotovo. Takže to vám taky tady ukážu. Doufám, že nechal odemčeno. A no, zadělo se toho dost. Uvidíte Teodorka, ten vyrostl jako neskutečným způsobem za tu chvíli, co jsme se viděli. Salonek postupuje dál a žijeme si tak v poklidu s radostí. Tak vítejte u nového videa a doufám, že vám nějaký chvíle tady ukážeme. Jo, a dneska se budeme fotit s Jančou. To je fotografka tady od nás z vesnice. Je moc šikovná, tak snad vás vezmeme sebou. Uvidíme, jestli jí to nebude vadit. A jestli to vůbec budu stíhat. Tak, tady je prosím pěkně první obraz. Ne, dělám si srandu. Je to teprve udělaný zátiší a mám představu, že bych tam namalovala anděla a udělala nějaký abstraktní květy v nějakým takovým podzimním tónu. Tak vidíme. A tady už mám jeden dokončený. Jeden anděl pro nějakou šťastnou dušičku. Uvidíme, jestli o ní bude zájem a nebo si ho pověsím do salonku, protože tam zatím nebude mít co vyset, tak uvidíme. Ale neumíte si ani představit, jakou má člověk radost, když může vzít štětce, barvy a trošku vypustit tu svoji duši vevnitř nějakým kreativním způsobem. Vy, co rádi malujete nebo fotíte, natáčíte, já nevím, dlátkem děláte cokoliv, vaříte, děláte cukrařinu, tak mě určitě chápete. Jak se člověku stýská, když pár dní nemůže tvořit. Tak jdem se podívat na salonek. A tady už tvoří Pája. Já s malým jenom nakukuju vždycky. A už máme teda okna, střechu. Vevnitř si teďka budu dělat podlahy. A no, ukážu vám to teďka vevnitř. Okýnko na záchod. A tady budou... Tady, jak jsou ty 2 okna, tak to bude krásně prosvětlený, tak tam bude vlastně tetovací lehátko. Hned vám to ukážu. Vítejte. Tak, jak bych vám to ukázala. Tady bude záchod. Už máme vybraný krásný obklady. A tady bude takhle za rohem hnedka kuchyňka, kde vám budu dělat kafíčku z nějakého dobrýho presa, asi budeme dělat nějaký čibo, si myslím. A tady už je teda prostor, kde bude lehátko, budou tam nějaké komody, tam bude viset televize. Tady bych chtěla před oknem, tady před tím podélným oknem udělat recepci, zatím bude můj pracovní stůl. A prosím pěkně tady,
mám představu, že budou křesla, stoleček, tady budete čekat, nebo když budete mít nějaký doprovod, tak tady může na vás taky počkat. Takže za chvíli je hotovo. Za 2 měsíce si myslím, že už tady budu pracovat. Ono je to skvělý pracovat doma, ale čím je Teodorek větší, tím je to náročnější, protože on mě slyší, chce za mnou, pak pláče, když pláče, já jsem z toho nervózní a není to prostě ono. Chce to mít úplně oddělený domy, tohle je takový domeček, takže už se moc těším, až to bude hotový. Přece jenom i to hlídání pro Páju je potom jednodušší, protože s malým tam nemůže po baráku lítat, protože nás to narušuje a nemůže se potom soustředit, to už jsem vám říkala. Já se omlouvám, někdy ty věty nedávají, někdy nedávají smysl, protože jak se člověk sem tam nevyspí, tak je to znát. Ale já doufám, že tady hodně maminek, že mě chápete a ostatní mě omluvíte. Ale sem tam to tak prostě bude, protože kdybych to všechno měla vystřihávat, tak z toho videa nic nezbyde. Upřímnost nade vše. Tak dneska máme s Teodorkem lososa pečenýho z dýní Hokkaido a já mám ještě salát. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you're worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Máme pofocení, bylo to skvělé. Se zvědavá na výsledek. Čekali jsme na západ sluníčka, takže se nám zatáhlo. A odjížděli jsme z lesa a sluníčko vyšlo. A nevadí, já myslím, že i tak to bude super. A teďka akorát jdeme za taťkou ještě vyřídit nějaký podklady ke stavbě. A tam vás vezmu asi sebou na kafíčko. Středeční ráno, dneska už je 9:30, já jsem ráno malovala, jak jsem vám ukazovala, teďka jsme s Teodorkem byli na procházce, aby jsme vyvenčili cuky a teď jsme se zbalili a jedeme do Dačic za kamarádkou, jedeme na dětské hřiště, aby jsme si chvilku popovídali, děti si pohrály a odpoledne, Teodorek po mě lez, a odpoledne jdu k zubaři.
Takže to si myslím, že odpoledne už vám natáčet ani nebudu, protože já mám vždycky tak 4-5 hodin mrtvou půlku strany a visí mi koutek a není to moc hezká podívaná. Takže myslím si, že vám pak natočím už jenom práci, co budu dělat a uvidíme, jestli z tohohle dne vůbec bude něco k natáčení. Tak jedem, jo? Ahoj, jak papa. Jinak včera to bylo docela úspěšný focení, protože Teodorek už je zvyklý tady na kameru, takže na foťák se většinou smál, tak to bylo fajn. Takže vidím už výhody vlogování. I thought we were happy, guess I thought too much anyway. Cause now that she's leaving, I kinda wish that she would stay. And I know I drove you crazy, sometimes you'd even hate me. Baby, I thought we had something. Was I wrong? Was it nothing? Was it just in my head? And I once loved a girl, there was a time she loved me too. When life is funny, it twists and turns and leaves you blue. Now I know we had our issues, but there ain't no such thing as perfect. And even though she's gone now, part of me still knows she was worth it. When our fights became daily and our spark it started fading. Oh baby, I thought we had something. Was I wrong? Was it nothing? Was it just in my head? Tell myself I don't miss her, but I keep looking at your picture and it hurts real bad. Thank you.
Tohle je tedy výsledek, je to takový rychlo nepečený dortík pro babičku, protože ona to má moc ráda a jedeme za ní na kafičko, tak jen tak, aby bylo něco ke kafičku. A tady teda už jsou ty mini dortíčky pro mě a pro Téďu. Tuhle formičku jsem si teďka koupila v DMku, přišla mi fajn, že to je jenom na takový malý dortíky a je tam teda cizrna, jablíčko, med, perníkový koření, ovesné vločky, ještě jsem tam dodávala kokosový mlíko a červená řepa, tak prostě co jsem doma našla. A ještě ze zbytku, co mi tam zbylo, jsem si udělala oběd, takže rýže a dole je na kokosový mlíce na curry udělaná cizrna, žampiony, cibule, myslím kousek cukety, červená řepa, ještě tam jsou kousky lososa, co zbylo. A to si myslím, že z pečení a vaření dneska vše. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. A já si myslím, že tohle už je pro dnešek všechno do tohohle vlogu, do tohohle videa. Já doufám, že vám to stihnu sestříhat, ne jako ty předchozí pokusy, uvidíme. Každopádně moc děkuji, že jste se opět udělali čas, podívali se na celý video, já doufám, že tam bude něco zajímavého. Práce tam je, tak nějak náš život a co děláme, viď? Moc děkujeme, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Pokud by vás zajímal ještě více náš život, tak hodně sdílím na Instagramu. Tady budete mít odkaz, jak nás najít. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj! From the moment that